Aničko, proč si myslíš, že jsme vyhráli tohle utkání proti Plzni? Já si myslím, že jsme si utkání hlavně užili a že jsme hlavně měli veškou převahu a taky se nám dneska dařili rychlí protiútoky, takže se nám dneska zápas velmi podařil. Dobře, to si řekla velmi pěkně, ale nemám co dodat. K tomuhle zápasu, co říct, nastoupilo družstvo, které bylo strašně vysoké a my jsme byli strašně malinký, takže ta výšková převaha prostě, já bych řekla, že hodně rozhodla. Soupeři blahopřejeme a my počkáme, až vyrosteme, no. No, že jsme byli v obraně dobrý a v košu jsme trošku to nedávali. Dělali jsme, co jsme mohli. Dělali jsme, co jsme mohli, Domčo. Jo. Tak pojď, gratuluju. Děkuji.